Jak moc se izraelská armáda už ke Gaze přiblížila, tedy k městu Gaza? Přiblížila. Ono je to samozřejmě všechno relativní a opravdu musíme mít úplně jiná geografická měřítka, než máme třeba pro případ konfliktu na Ukrajině. Tam jsou ta měřítka obrovská. Často se bavíme o frontách, které sahají na stovky kilometrů. Tady je to naopak. Tady pásmo Gazy na šířku měří jenom pár kilometrů a na délku zhruba 40 kilometrů. A v tuto chvíli Izrael operuje v nejsevernějším cípu pásma Gazy. V tuto chvíli patrně kontroluje oblast severně, po případě severovýchodně od města Gaza a nyní se nachází opravdu na okraji města Gaza. Tam ale nejsou žádné úplně jasné hranice. Myslím ty urbanistické, možná administrativní tam jsou, ale urbanistické hranice. Prostě ta města v pásmu Gazy do sebe neznatelně prorůstají. A teď třeba víme, že těžké boje se odehrávají v čtvrti nebo ve městě Jabalia, které ale je naprosto propojené s tím původním historickým městem Gaza, tedy Gaza City. Takže ano, slova o tom, že izraelská armáda stojí u bran města Gaza, která zazněla včera od izraelské armády, jsou vlastně pravdivá. Slova o tom, že prolomila první linii obrany, nevím, co si pod tím představit, protože tady opravdu se nebavíme o nějaké volné krajině, ve které by po vzoru nějaké krajiny v záporožské oblasti byly jednoznačně vidět nějaké obranné linie obránce versus útočník. Tady se bavíme o chaotickém městském prostředí, ve kterém už nyní tedy Izraelci operují, už to nejsou nějaká předměstí Gazy, je to opravdu to hustě zalidněné chaotické město, které obráncům poskytuje mnoho výhod, ale které zároveň Izraelci musí pacifikovat tak, aby splnili ty cíle své operace. Vidíme, že to, co začalo v pátek tím prvním trvalým vpádem do pásma Gazy, tedy vpádem, po kterém už následovalo stažení, tak od té doby má neustále tendenci ke gradaci. Je tam větší počet jednotek, intenzivnější boje právě s tím, jak se izraelská armáda přibližuje k těm hustě zalidněným oblastem. Jinak izraelská armáda hlásí už 17 padlých, uznává, že se jedná o těžké boje, ale říká, že na to byla připravena a že počítá s tím, že ta válka může být dlouhá. Zároveň hlásí desítky zlikvidovaných členů militantních palestinských skupin. Zároveň možná zajímavý rozměr, který na první pohled nesouvisí s bojišti u Gaza City. Když pojedete teď Izraelem, tak uvidíte zvláštní zádumčivou atmosféru, možná ještě více než v posledních třech týdnech, při vědomí toho, že půl milionu izraelských vojáků a vojaček je teď někde v armádě a mnozí z nich jsou v bojových operacích, tak samozřejmě myšlenky mnoha Izraelců jsou se svými blízkými, kteří bojují v armádě. V rádiu hrají jenom takové tesklivé písničky, trochu to připomíná Den památek obětí válek, který se v Izraeli pravidelně připomíná. Čtou se jména padlých vojáků, jsou rozhovory s jejich kamarády, po případě se čtou jména a vyprávějí se příběhy o lidech, kteří byli zavražděni 7. října při tom vpádu islamistů do jižního Izraele. Takže ta atmosféra v Izraeli, která poslední tři týdny logicky je smutná, tak nyní má ještě v sobě takovou zádumčivost, protože říkám, desítky tisíc rodičů celou noc, celé dny v myšlenkách jsou se svými syny, se svými dcerami, se svými blízkými, kteří teď bojují v izraelské armádě někde u Gaza City. A je to prostě věc, která trochu nahrazuje, je to tak, jak bych řekl, nová etapa toho, co se odehrává v Izraeli v posledních týdnech. Po tom prvotním šoku, totální šok 7. 8. října, potom období truchlení a zároveň debat o tom, co dál, tak nyní už nastalo to, co dál. Nastalo to, že Izrael prostě se posunul do Gazy, spustil jednu z nejsložitějších operací v posledních desítkách let a Izraelci to mlčky sledují a v myšlenkách jsou se svými blízkými. Tak zůstaňme u toho, co bude dál, protože už si naznačoval, že ty boje začínají narůstat na té intenzitě s tím, jak armáda postupuje hlouběji do Gazy. Tak jaké jsou plány na ty další nejbližší dny, jak by vlastně ten boj už potom v čistě tom městském prostředí mohl vypadat? Patrně stále ještě větší počet vojenského personálu s tím, jak budou
jak se budou Izraelci etablovat v některých částech pásma Gazy, tedy více vojenského personálu, větší území, které bude Izrael se snažit ovládnout, a zároveň patrně kombinace strategie pozemní operace, která trochu připomíná operace, na které izraelská armáda byla například zvyklá při pravidelných razích do radikální čtvrti v palestinském městě Janin na severu západního břehu, ale samozřejmě v daleko větším měřítku. Kromě toho tam nepochybně už teď a stále v příštích dnech budou působit speciální síly, které budou řešit tunely, které budou tedy se snažit neutralizovat hrozbu z podzemí. Zároveň tam ale podle i rozhovorů, které jsme tady dělali s odborníky nebo s lidmi, kteří mají za sebou vysoké armádní posty, tam nepochybně jsou i speciální jednotky, které jsou určeny pouze na vyhledávání a případnou záchranu rukojmích, které vlastně postupují paralelně s těmi bojovými jednotkami, ale mají jiný úkol. Samozřejmě trvá role letectva, které v tuto chvíli je naváděno těmi pozemními jednotkami na likvidaci některých jimi vybraných cílů. A v nějaké další fázi patrně, pokud to území, které Izrael ovládne v severním sektoru pásma Gazy, bude větší, tak patrně tam bude nutnost nějakého dočišťování v tom smyslu, že další jednotky podle nějakých sektorů budou postupovat a budou kontrolovat, jestli opravdu už nezůstaly na místě žádné buňky militantních palestinských skupin, žádné podzemní úkryty a podobně. Čili v Izraeli se otevřeně mluví o tom, že to je a bude dlouhá a těžká válka. Nevíme, jestli tím myslí týdny nebo spíše měsíce. A samozřejmě vůbec nevíme, co s tím udělá nějaký diplomatický kontext s tímto plánem. Ale zatím tedy izraelská armáda a samozřejmě i izraelští politici tak to mluví. Těžká, dlouhá válka, která se bude dramaticky odlišovat od válek, které Izrael s Hamásem vedl v posledních 18 letech a které sice byly poměrně časté, byly periodické, ale z velké části byly založeny na vzdušné síle a jen z menší části a často v limitovaném rozsahu byly založeny na pozemních jednotkách. Pokud platí ty válečné cíle Izraele, tak v tomto případě opravdu tou ambicí je kontrolovat přinejmenším tu nejsevernější třetinu pásma Gazy, a to znamená ovládnout Gaza City a zničit v Gaza City pozice, arzenál a duch odporu palestinských militantních skupin. Já si z té tvé odpovědi vyberu tu diplomatickou rovinu, protože na ní také bude záležet. A už vlastně můžeme sledovat nějaké reakce v tomto směru, že některé země stahují své velvyslance z Izraele nebo si je předvolávají a stále častěji zaznívají nesouhlasné postoje k tomu, jak Izrael postupuje v pásmu Gazy. Tak reaguje na to nějak Izrael? Říká ano, je potřeba to zvážit, nebo zkrátka tohle nevidí zatím, nebo nechce vidět a jde si tím svým scénářem a nereaguje na to, co říká okolí? On evidentně reaguje na to, co říká okolí, zejména Amerika, zejména západní spojenci Izraele. Samozřejmě, že když své diplomatické styky s Izraelem přeruší Bolívie, tedy s prominutím obskurní z hlediska politického i ekonomického země v Latinské Americe, která navíc v posledních letech měla i kvůli svým levicovým prezidentům nebo výrazně levicovým prezidentům napjaté vztahy s Izraelem, tak Izrael reaguje poměrně tvrdě a řekne, že je to kapitulace před terorismem. Zvláštní je, že když stáhl svého velvyslance jordánský král z Izraele, tedy jordánský velvyslanec v Izraeli, byl stažen. Pozor, není to přerušení diplomatických styků, ale je to jenom jedna z vyšších úrovní vyjádření diplomatického nesouhlasu, tedy povolat svého velvyslance zpět do své mateřské země, tak Izrael to vyjádření měl méně siláčtější. Řekl, že toho lituje, ale nebyla tam ani slova o kapitulaci před terorismem. Důvodem je to, že na rozdíl od Bolívie, na rozdíl od zemí, u kterých je to geograficky vzdálená věc,
která má spíše co dělat, nebo spíše to dočinění s nějakým bolivijským ideologickým rozpoložením, tak v případě Jordánska se samozřejmě jedná o zemi, která je klíčová pro Izrael tady na Blízkém východě. Soused Izraele, který od roku 1994 má diplomatickou dohodu o vzájemných diplomatických vztazích, mírovou dohodu, a samozřejmě, že Izrael tohle musí vnímat složitě, zároveň určitě úplně jiná rovina by bylo, kdyby Jordánsko po vzoru Bolívie přerušilo diplomatické styky. Ale samozřejmě, že bez ohledu na tyto diplomatické šachy, tak Izrael v tuto chvíli se soustřeďuje na armádu, soustřeďuje se na vojenskou operaci. A opravdu, pokud by ta diplomacie nějak extrémním způsobem vstoupila do plánů vojenských izraelské armády, tak to nebude bolívijská diplomacie, nebude to ani jordánská diplomacie, bude to americká diplomacie. Ta linka Izrael, Spojené státy, ta koordinace spojenectví, ale zároveň spojenectví, které umožňuje Americe mít vliv na činnost izraelských politiků a vojáků, to je ten vliv, který opravdu může, ale bavíme se o nějakém časovém rámci, týdny, měsíce, začít korigovat činy izraelské armády. A samozřejmě úplně někde dál, na obzoru, dokonce bych řekl spíše za obzorem, nebo ještě pod obzorem, je v tuto chvíli otázka, co tedy dál po případném poražení nebo svržení Hamásu, nebo přinejmenším, co dál po té, co Izraelci obsadí severní třetinu pásma Gazy, jaký bude ten, jak se říká, diplomatický horizont. A jak říkám, v tuto chvíli nějak explicitně to nastoleno není. Z Ameriky zní představy o tom, že by vlády nad pásmem Gazy se měla ujmout nějaká revitalizovaná palestinská autonomie, tedy ta skupina, která vládne už 30 let na západním břehu, na tamních palestinských autonomních územích. Tohle má zase pro Izrael potenciál velkého problému, možná nechtěného problému nebo paradoxního problému, protože z Ramaláhu, tedy ze sídla palestinské autonomie, už samozřejmě zní slova o tom, že pokud by vůbec přistoupili na to, aby se znovu ujali moci nad Gazou, kterou ztratili po převratu, kdy je svrhnul Hamás v roce 2007, tak by to bylo za podmínky, že by byl jasný diplomatický horizont, včetně vzniku palestinského státu. Izrael velice těžko bude bojovat v Gaze proti Hamásu, nasazovat životy svých vojáků a vojaček, aby potom tím vítězem byl Mahmud Abbas, který získá palestinský stát. Bez ohledu na taktickou věc a taktický problém, jestli takovýto vznik palestinského státu v takovémto kontextu by fakticky nebyl odměnou pro Palestince za to, že Hamás zmasakroval skoro 500 000 Izraelců. Jestli by to nebylo vnímáno tak, že palestinský stát vznikl díky tomu, že jsme se připomněli světovému společenství tím, že jsme zmasakrovali 500 000 Izraelců a oni začali sem jezdit, začali sem diplomaté se o nás zajímat a my jsme si nakonec prosadili, že se milostivě vrátíme do Gazy jako vládci a za cenu toho, že Izrael bude muset zrušit část svých osad na západním břehu a umožnit nám palestinský stát. Tohle je to obrovské dilema někde měsíce nebo spíše dokonce pár let před námi za horizontem.